Příjemné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem posledního v tomto týdnu. Od mikrofonu vás srdečně zdraví Iveta Richtaříková, no a dáme se do toho a dnes budeme začínat na serveru Gatestone Institute, který už jsme delší dobu nenavštívili a bude to článek, který vyšel 16. srpna 2018, jehož autorem je Douglas Murray a jehož titulek zní: Británie vítá radikály znovu a znovu. Já vám přeji příjemný poslech, pokud jsem tak ještě neučinila, a už se pustíme přímo do textu. Je to už více než rok, co Spojené království zažilo v rychlém sledu tři islamistické teroristické útoky. A je to také už více než rok, co se premiérka Theresa May postavila před sídlem vlády v Downing Street k řečnickému pultu a prohlásila. To už by stačilo. Nicméně pozoruhodným aspektem minulého roku bylo, jak málo se změnilo. Zvažme například laxní kontroly extremistických kazatelů zavedené ve Spojeném království v roce 2016. Jak uváděly zprávy z té doby, v létě téhož roku uskutečnili okružní jízdu po Velké Británii dva pákistánští duchovní. Během sedmitýdenního turné vystoupili v řadě britských hotspotů, včetně Rochdale, Rotterhamu, Oldhamu a dokonce i ve volebním obvodu premiérky v Maidenheadu. Oba duchovní, Muhammad Nakvib ur Rehman a Hasan Haseb ur Rehman, zahájili své turné návštěvou Justina Velbyho, arcibiskupa z Canterbury v Lembeckém paláci a jejich rozhovor byl součástí v uvozovkách dialogu mezi náboženstvími. Jací odborníci v mezináboženském dialogu jsou tito dva duchovní? No určitě skvělí, protože provází pověst lidí nadšeně podporujících vraha někoho, kdo byl obviněn z v uvozovkách rouhání. Ano, tito dva kazatelé jsou v Pákistánu známí svou podporou Mumtaze Kvadriho, vraha pokrokového guvernéra Panžábu Salmana Tasera. Taser věřil v uvolnění pákistánských barbarských zákonů o rouhání, konkrétně se postavil proti popravě křesťanské ženy Asie Bibi, která byla falešně obviněna z rouhání vůči Aláhovi kvadry, jehož povinností bylo Tasera chránit, ho místo toho v roce 2011 zavraždil. Kvadry byl následně souzen, odsouzen k smrti a popraven. Po kvadryho pohřbu vraval Pindy Hasan Haseb ur Rehman, vyburcoval davy k tomu, aby pro něj truchlili. Réman prohlásil vraha Kvadryho za šajet mučedníka. Davy následně provolávali slogany jako Kvadry, tvoje krev vyvolá revoluci a trest prorouhače je přijít o hlavu. Navzdory kritice Šachbaze Tasera v závorce syna muže, kterého kvadry zavraždil, neměla vláda Spojeného království žádný problém povolit těmto dvěma mužům, kteří, jak řekl Šachbaz Taser, učí vraždit a nenávidět vstup do Velké Británie. Čili navzdory tomu všemu vláda Velké Británie neměla problém Povolit mu vstup nebo jim vstup do země. Během jejich turné po Velké Británii v roce 2016 bylo oznámeno, že mešity byly přikázání těchto dvou kazatelů naplněny po okraji věřícími. Někdo by mohl poukázat na to, že arcibiskup z Canterbury neví, o čem mluví, když tvrdí, že oba kazatelé jsou odborníci na mezináboženský dialog a že do roku 2016 britská pohraniční a imigrační policie a jiné orgány nemohli vědět, že oba muži jsou kazatelé podněcující ve své vlastní zemi k nenávisti. Někdo by si dokonce mohl myslet, že všechny tyto orgány jsou sice naivní, ale že příště už tak naivní nebudou. V roce 2017 se to však stalo znovu. V červenci loňského roku byli duchovní zpět zdánlivě na konferenci o boji proti terorismu. Nápad pozvat na konferenci věnované boji proti terorismu kazatele, jejichž jedinou odborností je podněcování k terorismu, je urážkou každého, kdo proti terorismu skutečně bojuje. Jejich hlavním partnerem ve Velké Británii se navíc zdá být organizace jednoho muže, která sama sebe nazývá Ramadánskou nadací a je řízena Mohamedem Šafikem, mužem s minulostí naplněnou extrémismem a podněcováním k nenávisti. Cynik by se mohl domnívat, že úřady Spojeného království poprvé umožnili radikálním kazatelům vstup do země, protože nevěděli, s kým mají tu čest. A po druhé možná proto, že byly příliš pomalé. Ale jak si vysvětlit události z minulého měsíce? V červenci tohoto roku byl Hassan Haseb ur Rehman opět ve Velké Británii a opět v Oldhamu, a znovu to vypadá, že jeho návštěvu zprostředkovala organizace Mohameda Shafika. Nejnovější falešné konference o boji proti terorismu, na níž kazatel hovořil, se zúčastnil nejen místní poslanec parlamentu a stínový ministr vnitra Avzal Khan, ale také otec a babička jedné z obětí loňského islámského sebevražedného pumového útoku v hale Manchester Arena. Hassan Haseb Ur Rehman ve svém vystoupení na konferenci údajně pronesl. Stojím tu před vámi a tvrdím, že my, muslimové, jsme proti terorismu. Tito odporní lidé, teroristé, jsou nepřátelé islámu a celého lidstva. Mým posláním v životě je prosazovat toleranci a mír. U tisíců účastníků mých projevů v Pákistánu je vidět touha po pravdivém poselství islámu, kterým je mír a tolerance. Je mi ctí být zde v Manchesteru a připomenout si oběti útoku v Hale, Manchester Arena a samozřejmě i jejich rodiny a říci vám všem, vždy budeme s vámi. Samozřejmě, že tisíce účastníků jeho akcí v Pákistánu nevždy slyšeli toto poselství o míru a toleranci. Naopak, jako důkaz nám mohou sloužit události po Kvadryho pohřbu. Tehdy od něj jeho posluchači slyšeli poselství pomsty, rouhání, středověku a násilí. Ale to je celý Hassan Haseb ur Réman. Větší problém však má Spojené království a konkrétně premiérka Teresa May. V uplynulém roce zakázalo Spojené království vstup do země celé řadě lidí. Vstup do země byl například zakázán kanadské aktivistce a blogerce Loren Southern. Stejně tak byl zakázán vstup do země rakouskému aktivistovi Martinu Selnerovi. Ať už si o obou těchto aktivistech myslíme cokoliv, ani jeden z nich by nikdy na ne by nikdy, ale ani jeden z nich nikdy na demonstraci nevyzýval tisíce lidí k velebení vraha. Pokud by některý z nich tak učinil, pak by zákaz vstupu do spojeného království mohl být vysvětlitelný. To Hasan Haseb ur Réman takové výzvy učinil a přesto mu byl povolen vstup do Spojeného království hned tři roky po sobě. Dokonce i v tom roce, kdy Tereza May předstírala, že to už by stačilo. Možná si britská vláda myslí, že si lidé takových věcí nevšimnou. Možná si organizátoři v uvozovkách konference o boji proti terorismu v Manchesteru myslí, že mohou lidi opít rohlíkem. Možná si myslí, že to lidem v Británii nevadí. Ale Britové si toho určitě všímají a já jsem přesvědčen, že jim to vadí. Vadí jim to hodně. Opravdu. Douglas Murray je britský spisovatel, komentátor a analytik veřejných událostí žijící v Londýně. Jeho nejnovější kniha, mezinárodní bestseller, se jmenuje Zvláštní smrt Evropy. Imigrace, identita, islám. No, tak vážení přátelé, také se domnívám a předpokládala bych, že toto všechno Britům vidí, ale prozatím se Britové moc neozývají, alespoň pokud víme. Samozřejmě víme. Na druhou stranu, z vlastní zkušenosti, jak obtížné je se ozvat, a víme i to, že mnoho lidí je lhostejných, netečných, další lidé mají strach a podobně. Takže to podotýkám jenom tak pro pořádek. Další článek je ze serveru EUportal.cz z 18. srpna a napsal jej pan Lubomír Vylíčil. Fakta ze šokující studie, ze které se sluníčkáři zblázní. Černoši mají nižší inteligenci, nejvyšší agresivitu a je mezi nimi nejvíce vražd. Lubomír vylíčil v dozvucích řádění a ničení ve francouzských ulicích připomíná, že obavy před mísením kultur jsou na nejvýše racionální a oprávněné. Sociální sítě těchto dnů naplnila šokující videa ze své rázných povozovkách oslav vítězství francouzského fotbalového týmu na mistrovství světa. Přesněji řečeno záběry zřádění fotbalových násilníků doma. Ve Francii. To bylo zhruba před měsícem, tedy, nebo ještě o něco déle. Domnívám se, že to mistrovství končilo 15. července, nebo se mýlím, ale to nevadí. Všechny ty šoty, bolestně připomínající somálské Mogadišo v nejhorších letech občanské války, mají jedno společné. Lidé, kteří v nich zapalují auta a rabují restaurace, tak nějak, jak to jen říci, málo odpovídají vzhledu typického francouze, který jsme si zafixovali z dřívějších dob. Jsou v uvozovkách jiní. Podtitulek: Minové pole. Mnozí se už teď ošívají a bojí se vstoupit na tenký let. Odvracejí oči a bojí se jen pomyslet. Protože rasismus, a jak nás poléta ve škole, v médiích, ve veřejném prostoru a zkrátka všude učili, přesvědčovali a vychovávali, tak není na světě většího zločinu odvážit se posuzovat lidi a činit logické závěry z toho, jak vypadají a jak se chovají. Pomeníme pro teď aktuální společenská tabu a vstupme do minového pole nekorektnosti. Odložme ideologické brýle a podívejme se na svět kolem sebe objektivně. V přírodě existují různé druhy zákonitostí. Některé platí ve 100% nebo ve 100% případů. Třeba upuštěný kámen tady na zemi vždy padá dolů směrem k zemskému středu. Ale jsou i jiné závislosti, které mají nižší, nevždy 100% spolehlivost. Fungují statisticky, což nijak nebrání vysvětlení jevu a umožňuje konstrukci velice sofistikovaných systémů. Malý příklad: tak třeba při štěpení jádra uranu vznikají dva až tři neutrony. Někdy dva, jindy tři, když se neregulují, způsobí neřízenou štěpnou reakci. Tedy výbuch. Ale přesto, že není dopředu znám jejich počet z každého konkrétního štěpení, je možno statisticky odhadnout velice přesně, kolik jich je nutné vychytat, aby místo výbuchu běžela řízená reakce v jaderné elektrárně. Podobně pohledem statistiky zkoumal jistý Richard Lynn, britský psycholog, emeritní profesor psychologie na University of Ulster v severním Irsku, velice kontroverzní téma zjišťoval vztah lidské inteligence u různých typů nebo chcete-li ras moderního člověka, došel k politicky zcela nekorektnímu závěru, že v inteligenci ras existují rozdíly. Od titulek Globální nerovnost. Jeho první studie byly publikovány v roce 1994 ve známé knize The Bell Curve. V další práci Skin, Color and Intelligence in African Americans barva kůže a inteligence afroameričanů ukazuje, že afroameričané se světlejší barvou kůže mají vyšší IQ než ti s tmavší barvou Kůže. To je podle něj dáno tím, že světlejší Afroameričané mají více bílých genů. Ovšem jeho stěžejním dílem je kniha IQ and Global Inequality, čili IQ a globální nerovnost, kterou v roce 2006 sepsal ve spolupráci s doktorem Tatu Vanhánenem. Souvislost průměrného IQ země s jejím rozvojem zde prezentuje prostřednictvím tzv. indexu QHC, což znamená Quality of Human Conditions, kvalita životních podmínek jednotlivých zemí. Ten se získá výpočtem z následujících podkladů. Parita kupní síly, hrubý domácí příjem na hlavu, gramotnost, úroveň terciální školní docházky, střední délka života a úroveň demokratizace. Nemusíte číst nic zdlouhavého a vědecky nesrozumitelného. Stačí jen pohled na dvě mapky a tabulku. Tam ještě předtím byly dvě krátké věty, podívejte se k dispozici zde, takže pokud byste měli zájem, tak si můžete najít ten článek a podívat se na všechny ty grafy a údaje. Ale dál k tomu autor podotýká. Nemusíte číst nic zdlouhavého a vědecky nesrozumitelného. Stačí jen pohled na dvě mapky, a tabulku. Okamžitě si všimnete drastického poklesu IQ v zemích, kde buď zcela chybí, nebo je minimální bílá nebo východoazijská populace. Nejhorším koutem světa je z tohoto pohledu Afrika. Vedle pak je mapka QHC nebo QHC tedy ve stručnosti mapka kvality života v jednotlivých státech světa. Ta je téměř schodná, jak přes kopírák. I zde je Afrika na chvostu a na hanbě podtitulek Kvalita života. Podobných výsledků dosáhnete s použitím takzvaného HDI. Ten byl vytvořen v roce 1990 pákistánským ekonomem Mahbubem Ul Hakem a indickým ekonomem Amartiem Senem. Používá se v každoroční zprávě OSN. Jde o oficiální nástroj OSN, který řadí země světa podle kvality života v nich. Vypočítává se trochu jinak, ale přesto dospívá k podivuhodně stejným závěrům jako předchozí autoři. Afrika, Černá Afrika, je na úplném konci. Jako absolutní propadlík i v ostatních oblastech panuje schoda s Linem a Spol. Země s vyšším procentuálním zastoupením bílého nebo východoazijského obyvatelstva jsou v tabulce umístěny výše než země, které takovýto typ člověka z části nebo úplně postrádají. Samozřejmě, že někdo může namítnout, že zná spoustu lidí s odpuštěním docela hloupých, kteří ale poctivě pracují a jsou přínosem pro společnost. Takže jenom v inteligenci to nemůže být. Musí zde existovat i další faktory. Obraťme proto pozornost k jiné vlastnosti, která je jednotlivým etnikům z nejvyšší míry vrozená k temperamentu. Podtitulek: temperament a agresivita. Už před více než stoletím se Sir Francis Galton, který řadu let strávil cestami po území dnešní Namíbie, zabýval rozdíly v inteligenci a temperamentu u ras i jednotlivců. Jako první navrhoval využít k rozlišení vlivu dědičnosti a prostředí studie lidských dvojčat. Podle jeho vlastních pozorování se většina domorodých dětí přiřadila ke svému rasovému typu, i tehdy, když je vychovali bělští osadníci. Tu studii dvojčat vychovávaných v různém prostředí pak provedl profesor Thomas J. Buchardt, nebo Bouchard z Minnesota univerzity a jeho výsledky ukazují, že vlastnosti jako extroverze a neurotismus skutečně jsou do značné míry dědičné a na prostředí či výchově nezávislé, což známe i z našeho prostředí. Jeden příběh o neúspěších výchovy romských chlapců v bílém, kultivovaném a podnětném prostředí byl dokonce literárně zpracován. Společensky nejdůležitějším faktorem, který spadá do oblasti temperamentu, je impulzivnost a agresivita. Sklon řešit věci zbrkle a násilím. I zde jsou statistiky nemilosedné. Řádově vyšší agresivitu Afričanů a osob afrického původu prokázala řada studií. I ve Spojených státech, kde žije už kolikátá generace lidí afrického původu v civilizované Podnětné a vstřícné společnosti je zločinnost černochů nepřehlédnutelně vyšší než u jiných etnik. Tak třeba podle statistik tvoří Afroameričané sice jen 13 populace USA, ale 50 obyvatelů věznic. Mezi mladými černými muži ve věku 20 až 24 let pak připadá 100 vražd na 100 000 obyvatel. Pro srovnání v České republice je to jedna, čili jedna vražda na 100 000 obyvatel zřejmě. Velmi poučné porovnání agresivity různých amerických etnik podává například práce New DOJ Statistics on Race and Violent Crime Jereda Taylora z roku 2015. Takže statistikám týkající se rasy a e, násilného chování. Z jejich údajů vyplývá, že v případě zločinů, které zahrnují interakci černocha a bělocha, je v 82,5 útočníkem černoch. To je tedy skutečně. Hodně vysoké číslo 82,5 útočník černoch, pokud tedy dojde k interakci mezi černým a bílým člověkem. Podtitulek vraždy. V celosvětovém měřítku pak stojí za pozornost a za schlédnutí tzv. makroregionální srovnání počtu vražd. Z přiložené mapky světa Afrika přímo září. Tyto neblahé sklony původní africké populace se jistým způsobem promítají i do dalších statistik. Každý rok je třeba publikován tzv. Global Peace Index, tedy index míru. Je výsledkem hodnocení jednotlivých států světa ve 23 kategoriích, jako jsou například míra kriminality, snadnost přístupu ke zbraní, Velikost armády a její výzbroj, příspěvky na mírové mise OSN, vztahy se sousedními zeměmi, míru milovnost demonstrací, míra náplaku politického systému na občany či účast na zahraničních konfliktech. A opět je zde uveden odkaz, kde o tom můžete zjistit víc. I když je tento úhel pohledu poněkud zkreslen politickými hrátkami, které velice znevýhodňují Rusko, přesto je výsledný obrázek jednoznačný. Z přiložené mapky opět na první pohled vynikají země Afriky, kterým tu nazádá dýchají státy islámu. Podtitulek: Inkompatibilita. Schrnutí všech Uvedených statistik je neúprosné. I když záměrně pomineme faktory kultury a náboženství, které by vydali na samostatnou knihu. Stejně je Afrika a statisticky měřené vlohy jejího původního obyvatelstva v přímém protikladu s tím, co si představujeme jako charakteristické vlastnosti a způsob života Evropanů. Je na úplně opačném konci škály v oblastech, které jsou vrozené a nezměnitelné. Námitka, že se jedná o následek útisku bílými a důsledek kolonialismu, se nepřijímá. Jednak už uplynula dostatečná doba od osamostatnění afrických států, která při rychlosti jejich generačního obratu představuje nejméně dvě až tři generace Afričanů, narozených do svobodného státu. Proto už za stav svých zemí nemohou nikoho cizího obvinovat. Za druhé pak jsou Obě zmíněné vlastnosti, inteligence a temperament, z nejvyšší míry dědičné a tedy politicky či organizačně neovlivnitelné. Co je důležité říct? Tady nejde o nadřazenost té či oné rasy, nejde o posuzování, co je vyšší či nižší, ani o vyvolávání nějaké averze k původnímu obyvatelstvu toho či onoho kontinentu. Tady jde o neslučitelnost, o statisticky významnou a prokazatelnou inkompatibilitu průměrné evropské A. Africké populace. Podtitulek Nejvyšší čas. Samozřejmě, že existují příklady jedinců, kteří se v celku bezproblémově začlení do jiného etnicky kulturního okruhu a sluníčkáři nám je budou radostně otloukat o hlavu. Ale jde o velice malou část toho kterého etnika. Statistika se však zabývá průměrem který formuje většina populace. A průměrná africká populace je s tou evropskou prostě neslučitelná. To, co jsme viděli na záběrech z Francie, bylo dalším důkazem. Není problémem žijí-li různá etnika vedle sebe na vlastním území podle vlastních pravidel, pak mohou žít spokojeně a mít dobré vztahy i se sousedy, jako v činžáku, každý u sebe, za své a podle svých zvyků. Na společném zájmu se domluví se sousedy, ale jakýkoliv pokus smísit dvě rozdílné etnické skupiny na jednom území vždy a spolehlivě skončil tragicky. Pro nejnovější příklad se stačí podívat na jih do Jižní Afriky, která se právě nachází zhruba uprostřed tragické sestupné spirály, kopírující vývoj v severní Zimbabwe, se vším všudy, v tragickém řetězu přečíslení, vybojování politických práv, přehlasování až ke konečné ekonomické a poté i nesmírně brutální fyzické eliminaci obyvatelstva evropského původu. Prostí lidé Evropy to dávno vědí nebo podvědomě cítí, jenže evropským v uvozovkách elitám, jejich právníkům, aktivistům a médiím se je podařilo zakřiknout, zatlouct do defenzivní pasivity jediným mocným slovem rasismus. Ty francouzské fotbalové nepokoje, výtržnosti a násilnosti však vysílají signál, je nejvyšší čas. Nejvyšší čas bouchnout do stolu a začít veřejně a hlasitě říkat, co si myslíme, že vyvozování závěrů z masového chování jistých etnik u nás i v Evropě není rasismus, jen používání očí a rozumu, že politická korektnost je cenzurou a ta je v Evropě nezákonná, že, milí sluníčkáři, váš multikulturalismus je tragická pitomost, ba co hůř, zrada původního obyvatelstva, voličů že na vaše pohádky jsme už dost staří a na vaše lži dost zkušení a chytří, že jste skazili co jste mohli a že si tu Evropu chceme vzít zpět. Tak to byl velmi pěkný článek, pana Lubomíra vylíčila, nebo alespoň mě se líbil a přinesl nám takové, řekla bych, spíš oživení některých faktů. A to je určitě dobré si čas od času připomenout, aby člověku, pokud potřebuje, rychle na mysli vytanul onen spolehlivý argument a Těch jsme prostřednictvím tohoto článku dostali dost a Dost. Navážeme rozhovorem z parlamentních listů z 22. srpna. Jehož obsah je také dost alarmující, dost závažný. Titulek článku zní. Čeští Rómové se dávají na islám. Znalec muslimského prostředí přináší znepokojivé informace k útoku na koupališti v Dubí, znásilněné ženě a radikalizaci romské minority. A je to rozhovor s Lukášem Lhoťanem. Víte, že to je bývalý muslim, tak čas od času od něj čteme články. Přejdeme hned k první otázce. Německý publicista žijící v Praze Markus Pape poskytl rozhovor info.cz, kde vyslovil jisté pochybnosti o údajném romském útoku na Češku a Čecha na koupališti v Dubí a kritizoval média, že o případu informovala a nepočkala na závěry policie. Co si o tom myslíte? Víte, pana Papeho jsem neznal, nemohu znát každého multikulturalistu v České republice, ale když jsem si po zhlédnutí jeho rozhovoru vyhledal jeho texty, rozhovory a informace o něm, tak jsem si uvědomil, že je jedním z důležitých vůdců multikulturní a protičeské lobby u nás. Pan Pape žije v klasickém marxistickém bludu, že za životní úroveň Rómů, stav jejich komunity a jejich vnímání mezi Čechy může to, že Češi nejsou dostatečně multikulturní, dostatečně nezvýhodňují rómskou komunitu a také to, že Češi nechtějí akceptovat jisté odlišné chování části rómské komunity. Nevím, jestli některý z rodičů či prarodičů pana Papeho sloužil u s či gestapa, ale z jeho chování mám dojem klasického sebemrskačství a sebenenávisti spojené s nenávistí vůči jakémukoliv projevu vlastenectví a odmítání zvýhodňování menšin na úkor většiny. Podle mě jsou právě lidé jako pan Pape důvodem, proč narůstá v naší společnosti zloba vůči romské komunitě, a to nehovořím o tom, že v onom rozhovoru pan Pape nepřímo naznačil, že by bylo dobré zavést cenzuru médií, sociálních sítí a zavírat lidi za jejich názory nepohodlné multikulturní lobby. Tedy přesně to, co již v mnoha západních zemích bylo prosazeno a co ze slavného západu pomaličku činí a učinuje oblast nesvobody a jisté totalitní společnosti. K případu v Dubí bych dodal, že tam je náznak jistého nepřímého spojení s problematikou islámu a to záležitost života části útočících mužů romského původu, který měli žít před návratem do České republiky v Anglii. Co tím máte na mysli? Ptá se redaktor. Podle médií měli někteří z útočících Rómů žít původně v Anglii a teprve nedávno se z Anglie vrátili zpět do Čech. A není to jediný případ. I v dalších případech se objevily informace, že agresivní útočící Rómové se krátce před svými útoky na Bílé vrátili z Anglie. A já si kladu otázku. Co v té Anglii dělali? Kde žili? Nežili například mezi muslimskými přistěhovalci, kde mohli převzít jejich kulturu a jejich pocit nadřazenosti nad Bělochy a Evropany? Nebyly pod vlivem anglického vzdělávacího systému, který dnes prosazuje multikulturní a neomarxistickou ideologii, obvinující bělochy a Evropany ze všeho zlého a popisující bílou rasu jako tu nejpodřadnější rasu a to, že barevní jsou nadřazeni bílým a že barevní mají právo se bílým mstít za údajné příkoří v minulosti. Možná by tohle bylo dobré vyšetřit, podívat se do hloubky toho problému a hledat příčiny, proč Rómové tak snadno sklouznou ke skupinovému brutálnímu násilí proti bílým. A to vše bychom měli udělat dříve, než se nám česká romská komunita zislamizuje. Víte, já se v rámci své práce setkávám s kolegy Rómy a vím, že tohle agresivní chování ze severních Čech je nenormální. Není to přirozené chování Rómů a je důležité zjistit, kde jsou jeho kořeny. Než se romská komunita v Čechách zislamizuje, to teď myslíte obrazně nebo doslovně, ptá se redaktor. Myslím to doslovně ze svého soukromého monitoringu české muslimské komunity vím, že na severu Čech a v Praze došlo k většímu počtu konverzí hlavně rómských žen na islám a i některým Rómům se líbí islám a konvertovali k němu. Ze zkušenosti kolegů antiislamistů z Balkánu vím, že se tam radikální islám uchytává právě mezi rómskými komunitami. Jako z Bulharska, ze Srbska a podobně, a představuje to pro ně vážný problém. Dokážete si představit, co dokáže s některými Rómy udělat propaganda islámské nadřazenosti nad nemuslimy a ospravedlnění jejich kriminality tím, že vlastně vedou džihád proti nevěřícím? když nevěřící okrádají? Také vím, že je zde snaha některých neziskovek a multikulturních aktivistů vybudovat mezi muslimy a romskou komunitou alianci proti bílým a proti českému vlastenectví. To je taky velký problém. Obáváte se vytvoření spojenectví mezi muslimy a Rómy proti Čechům? Je to opravdu tak moc reálné? Neřekl bych přímo pouze muslimů a Rómů proti Čechům, ale Rómů a jiných národnostních menšin proti Čechům. To je víc než logické. Rómové a další národnostní menšiny prostě hájí své zájmy, ale také to zapadá do ideologie multikulturalismu a neomarxismu, které v České republice tak mocně prosazují výše zmiňovaný pan Pape či miliardář Soroš s vedením EU a jejich kolaborací z řad české společnosti. Jejich cílem je rozvrátit národnostní jednotu evropských zemí a štvát jednotlivé národnosti proti sobě. Díky tomu totiž pak mohou oni se svým konceptem multikulturní demokracie a skrze různé neziskovky nepřímo ovládat evropské státy a prosazovat své zájmy. Velice dobře to popisuje slovenský spisovatel Pavel Fendek v knize Evropa ve smrtelném sevření multikulturalismu a islámu. Multikulturní aktivisté již neovládli v České republice pouze školství, ale i justici a pronikají hlouběji do státní zprávy. Máte nějaký příklad ovládání české justice multikulturní ideologií? Ano, mám. A dost aktuální. Vzpomínáte si na případ skupinového znásilnění naivní irské turistky v Praze, kdy skupina Arabů si přijela do Prahy zařádit a užít a skončilo to tak, že hromadně znásilnili ženu v jednom pražském hotelu? tak aktuálně nás média informují, že Městský soud v Praze rozhodl o propuštění jednoho z obviněných Arabů a dokonce mu dovolil odcestovat do Alžírska. A zdůvodněním je, že naopak stížnostní soud má za to, že bude vhodné, aby se obviněný po propuštění z vazby zdržoval ve svém bydlišti v Alžírsku, které má společné se svými rodiči, kteří na něj mohou výchovně působit a zároveň umožněno i působení dalších osob žijících v Alžírsku, které nabídly převzetí záruk zachování obviněného, dodal soud. Přijde vám to normální, co pak by propustili nějakého Čecha s tím, že sice je stíhán pro brutální zločin, ale rodiče na něj budou mít dobrý vliv. A podle mě to bude do budoucna ještě horší, jakmile se zde rozroste počet imigrantů, uprchlíků, nejen z muslimských zemí, ale i Afriky, kde mají jiné zvyky a vnímání role ženy ve společnosti, tak v kombinaci s multikulturní propagandou v českém školství a ze strany neziskovek je možné čekat, že začnou nejen přibývat útoky na české ženy a bílé ženy jako takové, ale že se zde objeví i případy skupinového násilí na českých a bílých dětech, jako jsou ty, jež se objevily v Anglii. Například nejčerstvější případ vyšetřování z města Huddersfield, kde v letech 2005 až 2012 řádila organizovaná skupina převážně muslimských imigrantů z Pákistánu. Tak, vážení přátelé, a to je přesně to, čeho jsem se obávala, a také jsem o tom dřív několikrát mluvila v různých svých pořadech. A sice, že jakmile se islám dostatečně rozšíří, nebo prostě částečně třeba, nebo jak vidíme, tak stačí už situace, která je v této době a v této chvíli, kdy je na slunce jasnější, že. Zločiny a různé násilné chování těchto etnik jsou tolerovány, takže se vlastně na stranu toho islámu přidají všichni, nejen například Rómové, ale prostě spousta lidí násilnických, kteří dříve byli drženi v nějakých mezích, protože se báli ty skutky páchat. No tak tito lidé budou stále odvážnější a drzejší a to násilí bude vzrůstat. No a v krajním případě se skutečně mohou stát i konvertity. Vůbec bych se tomu nedivila, zdá se mi to naprosto logické. A jak říkám, vůbec se to nemusí týkat jenom Rómů, to se prostě může týkat každého, nebo i ti hodně málo třeba sebevědomí muži, kteří neměli úspěch u žen a dávají to za vinu těm ženám, tak mohou volit tento způsob života. Mám na mysli to, že budou konvertovat například a by si tak zajistili právě nějaký vztah, no a potom v tom vztahu se mohou chovat samozřejmě různě. Neříkám, že každý z nich hned násilnicky, ale obávala bych se toho, že k takovým věcem docházet skutečně bude. Teď jedna zpráva z Itálie, článek je z dnešního dne ze serveru Eurosprávy. Itálie nepoleví v tvrdém přístupu k migraci. Evropská unie musí pomoct, volá vicepremiér. Itálie hodlá vytrvat v nekompromisním přístupu v otázce migrace i na dnešní schůzce vysokých představitelů několika zemí EU, která má jednat o přerozdělení asi 150 migrantů z lodi Dicioty nebo Dicioty. Italský vicepremiér Luigi Di Maio už ve čtvrtek pohrozil zastavením příspěvků do unijního rozpočtu, pokud Brusel Itálii s migranty z lodi Dicioty nepomůže. Itálie zachránila už statisíce životů během několika předchozích let a ostatní země Evropské unie to neuznávají. Po pěkných slovech o solidaritě žádáme konkrétní činy, uvedl dnes italský ministr Enzo Moavero Milanézy s odkazem na masový příliv migrantů z Afriky do Itálie přes středozemní moře v posledních letech. V Bruselu dnes mají jednat o situaci migrantů z lodě Disioty zástupci desítky zemí, včetně Itálie, Malty, Řecka, Španělska, Německa, Francie a Rakouska. Už v červnu a v červenci pomohly některé země Itálii a také Maltě s migranty, kteří se vylodili v jejich přístavech. Nyní ale italská vláda povolila lodi v přístavu zakotvit, ale vylodit dovolila jen Třem desítkám nezletilých a předtím asi třinácti vážně nemocným. Italský ministr vnitra Matteo Salvini tento týden obvinil pětici zemí EU, Irsko, Německo, Malta, Portugalsko a Španělsko, že nesplnili svůj slib a nepřevzali část ze 450 migrantů, kteří se vylodili 16. července v sicilském přístavu pocalo a které slíbili převzít. Podle Salviniho svůj slib splnila dosud pouze Francie. Tvrdí Salviniho přístup k migraci ale přináší body jeho politické straně Liga, kterou by podle nynějších průzkumů volilo kolem 30% voličů, uvedl dnes server Euroaktiv. V březnových volbách přitom tato strana získala 17,3% hlasů. Kvůli migrantům na lodi Disioty zahájil tento týden prokurátor ze sicilského města Agrigento Luigi Patronaggio vyšetřování kvůli podezření z únosu zatím proti v uvozovkách neznámému pachateli. Vyšetřují zda ti, kteří se ilegálně dostali na loď, byli uneseni, komentoval vyšetřování Salvini. No tak, vážení přátelé, já se přiznám, že v této otázce, pokud se týká Itálie, jsem stále trošku na pochybách a na rozpacích, protože se obávám toho, že Itálie je a po právu proti imigraci, ale zatím to vypadá tak, že vlastně hlavně chce Itálie, aby byly uprchlíci přerozděleni někam dál do Evropy, což samozřejmě chápu po lidské stránce, ale na druhou stranu zase já vím, že to dělali tehdejší vlády, ale zkrátka a dobře nebránili své hranice, pustili si tam ty uprchlíky. Čili obávám se toho, že ten postoj není čistě protiuprchlický ve smyslu, tak už s tím něco udělejme, tak tedy my to tady zavřeme, vy to také zavřete na dalších trasách, milá Evropská unie, a budeme ty uprchlíky vracet zpátky. Ale že se spíš jedná o to, ty uprchlíky, kteří jsou na území Itálie, tak se jich zbavit. Doufám, že to tak není a že ten proces, který tam probíhá, je skutečně Obrodný a tím pádem prospěšný pro nás, pro všechny, protože pokud by víc zemí se začalo radikálně, takto radikálně vymezovat proti imigraci, tak samozřejmě by Evropa měla ještě šanci, ale prozatím nemohu si pomoct, to tak nevypadá. Nebo minimálně je to s velkým otazníkem. Další zpráva z Eurospráv není nikterak povzbudivá a vyšla i na jiných serverech. Soud přijal návrh na rozpuštění SPD. Okamurovo hnutí je prý nedemokratické. Nejvyšší správní soud přijal návrh na pozastavení nebo rozpuštění činnosti hnutí Svoboda a přímá demokracie pomlčka Tomio Okamura SPD. Absence demokraticky ustanovených orgánů ve straně či hnutí je dle zákona důvodem, kdy lze pozastavit činnost nebo politický subjekt rozpustit i před volbami. Návrh podal bývalý brněnský člen strany Kamil Papežík. Soud se bude Věcí zabývat, termín zatím není stanoven. Probíhají procesní úkony jako v každé jiné věci. Projedná se to, jakmile se sejde volební senát. Zatím není stanovený termín, řekla ČTK mluvčí NSS Silva Dostálová. Papežík byl členem brněnské organizace SPD, která letos kvůli sporům zanikla. Nová organizace ještě neexistuje, přesto hnutí v Brně kandiduje. Podle papežíka má hnutí ve stanovách a jednacím řádu určeno, jak se mají konat volební konference, kde se také volily orgány. Předsedové v několika krajích Tady tyto předpisy ukotvené ve stanovách a v jednacích řádech porušili tím, že zabránili mnoha členům v účasti na volebních konferencích. Zákon říká, že když nejsou demokraticky ustanovené orgány, může být činnost hnutí pozastavena, uvedl papežík. Návrh na zrušení strany či hnutí podává ale podle zákona o združování v politických stranách a hnutích vláda nebo prezident. Nikoli jednotlivec. Prezident Miloš Zeman vyhlásil termín komunálních a senátních voleb 23. května. v podnět byl podán v srpnu. Obojí volby se uskuteční 5. a 6. října. SPD pak vydalo prohlášení, ve kterém uvádí hnutí SPD bez alibismu a nekompromisně hájí politický program obhajoby svobody, přímé demokracie a zájmů našeho národa a naší země. Jsme v ostré politické opozici k současné podobě evropské integrace a především k imigrační politice EU. Podpora našeho politického programu roste. Naše hnutí proto čelí lživé Mediální kampani, mediální cenzuře a také pokusům hnutí SPD rozvrátit nebo zrušit. Podání k Nejvyššímu správnímu soudu České republiky na zrušení hnutí SPD je součástí těchto kroků, respektive těchto útoků. Vlastní podání nebudeme komentovat. Hnutí SPD nyní pracuje na volebním úspěchu v podzimních volbách a nenechá se ani zastrašit, ani odvádět od práce s našimi voliči. Jiný význam obsahu a načasování tohoto podání není. Tak domnívám se, že v tom vyjádření SPD to bylo řečeno ručně, stručně, jasně a výstižně. Před chvílí jsme byli v Itálii, tak se nyní podíváme také do Řecka prostřednictvím serveru Zvědavec a článku Paula Craiga Roubrce. Článek vyšel dnes a má titulek Ekonomická genocida řeků. Politické a mediální tutlání genocidy řeků začalo včera, 20. srpna, kdy Evropská unie a další politici oznámili, že řecká krize skončila. To znamená, že Řecko skončilo, je mrtvé a hotové. Bylo vyplundrováno do mrtě a mrtvola předhozena psům. 350 tisíc řeků, především mladých a profesionálů, ze zdechlého Řecka uteklo. Míra porodnosti je daleko pod mírou nezbytnou pro udržení stávajícího počtu obyvatel. Úsporná opatření uvalená na řeky Evropskou unii, mezi Národním měnovým fondem a řeckou vládou vyústila v propad řecké ekonomiky o 25 Tento propad je ekvivalentní americké velké hospodářské krizi, ale v Řecku jsou dopady mnohem horší. Prezident Franklin Delano Roosevelt změkčil dopad masivní nezaměstnanosti pomocí zákona o sociálním zabezpečení a dalšími prvky sociální bezpečnostní síly jako pojištění vkladů a programů veřejných prací, zatímco řecká vláda řídící se příkazy MMF a EU zhoršila dopad masivní nezaměstnanosti tím, že sociální síť odstřihla. Tradičně, když se suverénní země, ať již v důsledku korupce, špatného vedení, smůly nebo neočekávaných událostí, ocitne v neschopnosti splácet své dluhy, věřitelé odepíšou dluhy na úroveň, kterou je zadlužená země schopna obsluhovat. U Řecka došlo ke změně hry. Evropská centrální banka, vedená jean Claudem Trichetem, a Mezinárodní měnový fond nařídili, že Řecko musí splatit veškeré úroky a jistinu u svých státních dluhopisů, držených německými, holandskými, francouzskými a italskými bankami. Jak toho bylo dosaženo? dvěma způsoby, z nichž oba krizi zhoršily a zanechali dnešní Řecko v mnohem horším stavu, než v jakém bylo na počátku krize před necelými deseti lety. Na počátku v uvozovkách krize, která mohla být snadno vyřešena odepsáním části dluhů, činil řecký dluh 129% HDP. Dnes činí řecký dluh 180% HDP. proč Řecku bylo půjčeno více peněz na splacení úroků řeckým věřitelům tak, aby nepřišly ani o cent. Dodatečné úvěry nazývané mediálními prodejnými děvkami nouzové vyplacení nebylo nouzovým vyplacením Řecka, bylo to nouzové vyplacení řeckých věřitelů. Obamův režim toto nouzové vyplacení podporoval, protože americké banky očekávající nouzové vyplacení prodali úvěrové svopy v závodce CDS na řecký dluh. Bez tohoto nouzového vyplacení by americké banky přišly o své sázky a zaplatily by pojistky na řecké dluhopisy, Navíc bylo po Řecku požadováno prodat svá veřejná aktiva cizincům a zdecimovat řeckou sociální bezpečnostní síť, snížit penze, snížit, zdravotní, pardon, snížit životní minimum a tak radikálně snížit zdravotní péči, že lidé dříve zemřou, než se jim dostane léčby. Pokud mi slouží paměť, Čína koupila řecké přístavy, Německo koupilo letiště, různé německé a evropské subjekty koupily řecké vodárenské společnosti, nemovitostní spekulanti koupili chráněné řecké ostrovy pro výstavbu nemovitostí. Toto plundrování majetku řecké veřejnosti nesměřovalo ke snížení dluhu Řecka. Výnosy šly spolu s novými půjčkami na splácení úroků. Dluh větší než kdy jindy zůstává, ekonomika je menší než kdy předtím, stejně tak počet obyvatel nesoucích na svých bedrech dluhovou zátěž. Prohlášení, že řecká krize skončila, je pouhým výrokem, že řekům již nelze na placení úroků zahraničním bankám nic sebrat. Řecko jde ke dnu rychle. Veškeré příjmy z přístavů, letišť, komunálních podniků a zbytku veřejného majetku, který byl násilně zprivatizován, nyní náleží cizincům, kteří peníze vyvádí ze země, čímž řeckou ekonomiku stahují ke dnu ještě více. Nejenže byla řekům ukradena jejich ekonomická budoucnost, přišli rovněž o svoji suverenitu. Řecko není suverénní zemí, je ovládáno Evropskou unii a Mezinárodním měnovým fondem. V mé knize z roku 2013. Selhání lesé fér kapitalismu v části 3 Konec suverenity jí jsem jasně popsal, jak to bylo učiněno. Řekové byli podvedeni cyprasovou vládou, mohli se vzbouřit a použít násilí ke svržení vlády, která je zaprodala mezinárodním bankéřům. Místo toho řekové přijali své vlastní zničení a neudělali nic podstatě řecké obyvatelstvo spáchalo sebevraždu. Světová finanční krize 2008 neskončila. Byla zametena pod koberec masivního vytváření peněz americkými, evropskými, britskými a japonskými centrálními bankami. Vytváření peněz dalece přesáhlo růst ekonomického výstupu a vyšroubovalo ceny finančních aktiv nad rámec toho, co mohou unést podmínky na zemi. To je v uvozovkách podmínky na zemi. Jak tato krize skončí, se teprve uvidí mohla by vést ke zničení západní civilizace. Budou se psy vzájemně požírat, bude po Řecku následovat Itálie, Španělsko, Francie, Belgie, Austrálie, Kanada, až nezbude nikdo. Celičký západní svět žije ve lžích, šířených mocnými ekonomickými zájmovými skupinami, aby sloužili jejich zájmům. Neexistují žádná nezávislá média výjima internetových a ta jsou démonizována a je k ním upírán přístup. Lidé žijící ve světě řízených informací vůbec netuší, co se jim děje. Proto nemohou jednat ve svém zájmu. Tak a to byla poslední slova článku Pola Craiga roubertse Některá povzbudivá, vlastně velmi smutná, bohužel domnívám se něco podobného, se dá říct klidně i o České republice, byť náš dluh nedosahuje takové výše, ale nepatří nám v naší zemi již téměř nic a kdy budeme zotročeni už doslova a do písmene a úplně je jenom otázkou času. Vážení přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost. Letem světem internetem končí, dáme si písničku jednu nebo dvě, no a potom už se na vás těšíme společně s Martinem Dukátu u pořadu Dynamit a zejména se těšíme na vaše telefonáty, na vaše informace a na náměty, které Dáte nám, ale hlavně svým spoluposluchačům. Doufáme, že těch námětů bude hodně a že se nám povede, tak jako téměř vždy, rozvinout pěknou neformální diskuzi. Pěkný večer a za chvilku i s Martinem Dukátem jsem znovu u vás.